Ahoj lidi, tady vás u dalšího videa u dílu 6. A dneska budeme dělat Enchanting Table. Ale bude to trošku těžší, protože jsem teďka sbíral suroviny a udělal jsem hodně bambusu, ne? Si můžete asi říct, kde jsem ten bambus vzal, ten papír, kde jsem vzal, trošku jsem to pokraftil, že občas jsem kraftil, ne? Ale to největší problém, co teďka nás bude čekat, bude, že musíme zabít kravičky naše, které jsem si uklidil dolů do sklepa. Ale tam se musíme dostat nějak, že já potřebuju hlavní věc a tu nemám tady u sebe. Fuck my life. Musíme jít vyklidit pole, jsem to trošku zvětšil kvůli těm kravám. Tak jsem to trošku udělal do větších rozměrů. Takže toho je tady trošku víc. Naše priorita je teďka nakrmit krávy zabít je holokaust. Tam budeme čekat. Tady to vemu. Nesázím to, seru na to. Vypěstoval jsem si tady lesíček, jo. Cripple stromy everywhere. Nice, super. A máme 47 vítů, takže jdeme dolů. A jdeme na krv. Tady máme by the way brambory, tady budu mít ovce asi nebo něco takového. Čau krávy, to je množírna. Já tam zapnu zvuky asi. Video, music, ne. Tohle ne. Reset, done, music. Co jim je? Asi chtějí najíst. Množte se. Co čumíš? No, super. Já vás brzo pozabijím, jen se rozmnožte. Last sex for ya. Dobrý, 2-1-0. Meč. Co čumíš tady ty kráva? Ježišmarja. Já můžu zabít takhle jakože víc. To nechci. Já chci zabít jenom pár těch krav. Umírají nevinný zvířata. Omaga. Já jsem se soustředil, ne, abych nezabíral ty malý. Všem to je vlastně jedno. Je tady běhají všude, ne? Zmatený. Prostě umřeš, no, se stává prostě. No, mám nějakou kůži. Takže snad vyrobíme ty knížky, co potřebujeme. Doufám teda, tyvo, doufám. Prosím. Hele, myslím, že to bude stačit. Doufám. 21 knížek, ale to myslím, že stačí. Já si myslím, že to kurva stačí. Kde máme nějaký dřevo? Tady. Hádáme to tam. Do crafting table. Yeah. Ale tak, dáme sem knížky. No. Jo, to stačí. 24, to máme hezký. Co s tím mám jako dělat? Tak super, 28, to bude stačit bohatě, jo? To je topovka. Teďka potřebujeme obsidian. Such a problém. Já jsem debil. Ne, dobrý, já to vyřeším. My ještě musíme udělat knížky na ten enchanting table, že jo? Já jsem tam mám pošiny pokraftil na to. Dobrý, teďka půjdeme dolů, sem. Nějak tady mám jakoby dveře, ne? Co mi to vede? Bambusy. Už nevím, na co mi to teďka bude, ale to je jedno. Uděláme pak někde automatickou farmu na bambusy. To nechci to tady mít, to vypadá jak nějakým čínsku, ty vole, nebo jak se tomu říká. V Číně, jo, čínsku, ty vole, jsem dobrý. Jo, padám dolů. Ty vole, nezabij se. Jako minule. Jo, jako minule. Tak, obsidiánek máme tady připravený. Na nás tady čeká. Oh, ty vole, fuj. Oh. Tak to jo. By byl jiný pán, kdyby se teďka zabil. A
budeme potřebovat, myslím, že 4 obsidiány. Takže to potěžíme rychle. Rychle, fofr, fofr, fofr. Už chce to tu efficiency, tyjo, úplně. Pojedu jak pán. Pojedu jak drak s tím. Jinak projekty do dalších dílů. Asi Iron Golem Farma, jelikož máme prostě vesničany. Tak ten Iron se hodí na další projekty samozřejmě. Potom nějaký další věci ohledně nějakých automatických farem. Automatická farma navíc a pak ještě něco dalšího. Děláme si úplně všecko, co můžeme. Děláme si třídíčku, úplně super všechno. Tři, ještě 4 potřebujeme, jasný. Já ten recept mám v hlavě už pár let. Já jsem týpek, ne? Úplně jsem týpek, ne? Ty prostě čum na mě, ty hajzle. Zabiju tě. Ne, jdem domů. Jsem takhle. Takhle tu, ten view, ale za nahoru, uiiii, co čumíš, hejzle, to jsem mě nečum, jo, kurva, dobrý, na, dobrý, jo, jsem takhle jednou stalo, že jsem spadl dolů, neměl jsem uloženou pozici, ty krávně seru, já si zabiju, ty jo, ty je hnusný, no, a uděláme si to někde tady nahoře, udělám tady schody nahoru mám a udělám si ho někde tady. Myslím, že tady by to bylo dobrý. Tak na tyto pozici. Ještě uděláme ten enchanting table vlastně. Jo, já jsem zapomněl. Potřebuji nějaký diamanty, myslím, že 2. A potom, jo vlastně jsem potřeboval jednu knížku, jsem to ani craftit nemusel, jsem dement. Tak udělám hop, máme enchanting table. Hodíme to sem. Nejdřív hodíme tady ty bookshelfy. Tak. Jsem kreten, že jo? Ne, nejsem. Teďka se to má hodit sem, že jo? Jo, takže jsem kreten. Nejsem, počkej, to bylo správně. A můžeme enchantit 22. level, takže tam ještě hodíme něco. Jo, nevím, kam bychom to hodili za sem. To vypadá hezky. Tak. A teďka můžeme enchantit 30 level. Jasný, paráda. Parádis, Isis. Isis, plagátis, plagátus, Aleš Bejr. Hashtag. Bait click. Co uděláme s těma 5 bookshelfama? Dáme si je do skladu asi. Co jsem to chtěl udělat v tomhle videu další. Natáčíme 7 minut. Možná bychom ještě nějaký 3 minuty něco stihnout. Nevím vůbec co. Ale... Tady to zbořím, někdy to grífnu, nevím kdy. Můžeme si tady pofarmit ten bambus. Už to mi teďka připadá úplně useless. Můžeme... Máme jako mrkev. Máme mrkev. Hej, nevidím. Vidíte jenom mrkev, jo, tady nice, máme mrkev. Já jsem tam viděl jedno prase. Takže že bychom si vzali prasata domů, ne? Nebo nějakou ohradu bych tady udělal. Jenom prostě pro ně, ne? Tady jsou. My jakože nepotřebujeme, protože ho nemusíme mít jakože na pozemku, jo? Nebo tam v tom v sklepě, jo? Ale... Já podívej se, tady jedno prase, tam je druhý prase, pojď. Pojď. Mrkvička pro tebe. Mrkvička pro tebe, ty mařeš hladovej, co? Ježíš. Máš kamarády tady, jo? Dneska nějaký orgie tady u mě doma. Hej, jsi další prase. Ne, což to byli vy. Ok, nice. Pojďte za mnou hezky, jo, kluci? Tři čuníci jdou, řadě za sebou. Čtvrtý jim to sere. Tak ho zabijem ho až doma. Protože to je kokotina. Jo, už. Čtvrtýho jsme tam nechali. Tři čuníci jdou v řadě za sebou. Neznám to dá, ale vím, jak to se to zpívá, ale nevím, zapomněl jsem to. A pojďte. Jo, pojďte. Ty krávy slyším, to je hrozný. Asi je vypnu ty zvuky na těch zvířat. Ty je hnusný, fuj. Takže tady můžu mít třeba pak 500 kráv na jednom místě.
Pojďte hezky dolů, pojďte kluci, kluci, pojďte. Hezky dolů, hezky dolů, hezky dolů, pomalinku. Dolů, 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 sem. Horký je! Co chceš? Co chceš po mně? Chcete kousnout, ty vole. Vole, nevím. Na, žer. Žer zrní, vole. Taky žer zrní. Můžem pokácet brambory. Na to, ty kaseru. Jo, jinak teda chtěl jsem teda udělat ještě jednu vylepšení baráku. A to je to, že sem přidám ještě jeden jakoby strom, ten wood. Aby to vypadalo jako, že to má hloubku ten barák, ne? Aby jsme prostě to bylo takhle plochý, ne? To vypadá strašně. A trošku ještě upravím nějaký kostičky sem přidám a tak. Tohle trošku upravím ještě, ten barák, ten tady nechám, jo? Takový, necháme si ho na památku, jo? Je úplně useless, ale prostě na památku dobrý. Jinak příští dílek budeme asi enchantit, nebo něco takovýho. Hele, mohl bych najít nějakou mob trapku, co? Úplně. Já vám pak ukážu v dalším díle, jak se to dělá, jo? Najdeme si společně, jestli ten bug ještě funguje, já si to zkusím v offscreenu a pak si to ještě tak ukážeme, jo? Takže tohle by bylo pro tohle video asi všechno a mějte se, ahoj. A dej like, ty zmrde. Nebo tě zabiju rodinu.